To je nějaký divný, tak já jdu znova za tebou, jo? To by. Zkusíme to zmáčknout znova. Ale zajímalo by mě, proč to nemačkat, když to nic jako nedělá. Zkus to znova. Něco jsem slyšel. Toby? Vidíš to taky? Nevidím. Popsen! Tady vybouchl ten barel. A tady no tady fakt vybouchl barel. Kámo. Ježiš, no. To je toxický. To je toxický. Motá se mi nějak hlava. Taky se ti tak motá jako mě? Jo, je hrozně divně. Už to přestalo. Mám pocit, že to nebyl moc dobrý nápad. Hodně rychle poslat pryč. Doufám, že nedostanu padáka. Toby, teďka seš Burns, jo? Já budu sedět u očka, víš, co jsme se naplánovali. Teďka seš Burns a já budu u očka, víš, co jsme se naplánovali, že jo? Mhm. Hele, očko, prosím tě, ještě jedno pivo. Jo. Ty máš dneska nějaký zkažený den, veď? Nechci vědět, co se stalo v jaderní elektrárně. No, jsi tam něco pokazil, věď, jak tě znám. Odbouchl jsem tam barel s toxickou vodou, dík. Snad nepřijde Mr. Barnes a nedá mi padáka. Doufaj. Tak, co mě napadlo? Nechci si jít zatím odpočinout, ale tady chvíli posadím. Mr. Barnes mě tady nenajde. Já se jdu odpočinout. Víš? Když se počkej, já ti tady si vytrhnu z tracích bloků, napíšu, že hello, jmenuji se Sam, tady může být, pozavírat se podpis, ještě to podškrábnu. Okay. Tady máš papírek. Dík. Kdyby tě tady našli tak policajtům, tak to dej. Jo, tak čau. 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 Snad mě Berns nenajde. To by víc, co teďka čeká, že jo? Jo. Tady je nějaký alkoholický jablečnej džus. Co to je? Alkoholický jablečnej džus. To vypadá chutně. Co tady mají, že bych si dal? Alkoholický okay. Pomerančový džus? No, to radši nebudu pít. Třeba by očko byl naštvaný. Navíc stejně to má tady ve výloze. Ale cucnu si toho jablečnýho. Tyjo, není to vůbec špatný. Já věděl, že tady budeš. Berci? Co ty tady děláš? Co se stalo v jaderní elektrárně? Vysvětli to. Možná se odbouchl barel? Byl jsi to vážně ty? Ne. A kdo to byl? Zavírej uvočka. Nevím. Kdo to byl? Já nevím. Nevíš? Byli jste tam jen vy dva. Jen já s Karlem. Asi víš, že je to moje klasická výmluva, ale já jsem to určitě nebyl. Fakt? Fakt! Nechám si to prověřit policií. Jdu na policejní stanici, tak si klidně uteč. Dobře, teďka budu Polda a běžím na policejní stanici, jo? Nejdě, tohle bude poněkud delší příběh, než jste čekali, hele. Už si můžeš trochu spěchnout.
Já jsem chtěl, abys tam byl první. Si dohráme blasky. Vězeň nám minule utek. Já musím jít na noční šichtu. To je konec. Ach jo. Jdu si tady se mnou na gauču, budu se povolovat. Dobrý den. Pane policisto. Ježišmarja. No dobrý den, co potřebujete? Dobrý den. V mojí elektrárně jaderné dva mantáci odbouchly barel s toxickou látkou. Byl tam popsaný čudlík, že se na něj nesmí šahat a že to udělá ten výbuch. A jeden z těch dvou ho zmáčkl a nechal to vybouchnout. Tak jestli byste neprověřil, kdo to z těch dvou udělal. Jo, jenom... Odezvali jsou Karlo Simpson, Bart...